stop. Že se otoč skoro o 180 stupňů, jo. Co to je? Dobrý, a pojď ke mně. Pojď. Pojď. Ještě. Tak. A počkej, stůj trošku dozadu. Tak. Dobrý, můžeš. Nemůžeš. Máš panou díru. Ne, už máš volno, tak pojď. Líďo. Ještě. Ne, říkáš mi to vedle. Všechno mimo, Boris. Ani jedno se nestraší. No, pojď. Stop.